Už stačí? Padni. Starý dáma, pojď. Ty máš do pasu, to zvedá tak do videa. Joj, ale ochytal by som, no. Ale o to se však na to, co nech vidí. A počkej, nevím, že se to prostřeš. To je vynikajúco. Jebo. A toto je, že? Ty trémy! A je to. To je jaké lehké, ne?